Skvěta, dobře ty. Kurva, zkusím ještě zhasnout. Možná by mě uškodilo, když jsem mu pomozil. Kurva, přeju. Vidím, no. Pěkně. Dobře. A vypni ten s... Hej, opatrně! Ale můj. Tohle. Teď ti nadává, slyšels? Ne. No, next time so, we'll fight your turn. Teď mi říká emergency, krávě budou. Ty vůl! Křičky jste doletali. To je trošku, jo, no. Ale dobrý, to co zkazil, jo. Já mám to vyškadený. Jak to začal mít? Pravý. To se teda stane. Aj. Tak raz ty přistanu, tak se tebe točím. Jak to, že 0-0-0? Mám 5.